Přece jenom je silnější než ten první zkušební účastník. Hezky, pneumatiku zpátky na místo a z hudu na trať. Takže myslím, že docela zopakovám slušné místo na takové. Připravy se Jan Nipo. L2 83 80. Prosíme, auto. Ale tady ještě předtutupota a za ním jde Honza Šmurda. A potom nakonec Pepa Knap. A zkusíme otáhnout červený modrým. No, tak to nám prasklo jediný lano. Zapni to! Zapni to! Za kouli nemůžu. Uvej, souvej, souvej. Nesmíš, zadí, dej tam, spávaj. Dobrý. Kdo
Druhá. Velká takže takhle pracuje malá Kubota a táhne velkýho Zetora. Tři, dva, jedna, startujem. Podíváme se, jak si poradí Tatra se Zetorem. Zetor i Tatra vydrželi, ale teď je slané dva kusy. Prostě od roku lepší.